Dobrý den, vítám vás u mého dalšího videa. Je tady se mnou můj brácha David. A jede tady RegioJet a my jedeme tímhle. Tenhle slovenský nákup. Ano, APEE. Tím už jsme jeli. Tím už jsme jeli před nedávnem. Jsme s ním jeli, takže je to takový spíš opakování. No ale chtěli jsme... Ale tady ještě jo. Ale chtěli jsme... Máme místa, já se podívám. Takže jo, teďka to brácha stopil, protože chtěl vidět, jaký máme místa. A takže tady sedíme. Jsme v takový krásný třídě. Tady je naše velučení, naše nás. Jo. No to teďka, jak byla tady možná z těch pár důvka. Takže jo, tady v poslední době, jak jsme tady jeli, tak jsme byli tady, stěžovali jsme se na to, ale tak tady je to asi možná, co brácho říkáš, je to lepší. Tady máme, no než tamhle ty místa, tady je velký stolek. Jo, takže vždycky takhle, když je tady ten stolek, jo, to na všech místech, tak se vždycky takhle jako zasedá. Jo, takže tady je takhle, že se můžete dát první nohy, tří, tak je to vždycky divný, jak je ten stolek široký, protože ty místa jsou širší. Jo, rozhodně výhoda je širší místa a jsou i posunovací. Jo, jsou, je tam tlačítko. Jo, dá se to takhle posunout, jak brácha předvádí. No. Tam jo, a jestli chcete vědět, co tak speciálního, takže dobře, já jsem teď neměla rychle pražský expres, takže jsem si musel něco natočit, takže... To bylo nějaký porovnávání s nějakým vlakem zpátky. Nevím, to ještě uvidím, ale prostě... máme no, asi 58 minut spoždění ten vlak. No nějak tak, kvůli mimořádnosti, nějaký hůškový vlak. Mimořádnosti ve stanici Pardubice hlavní, v blízkosti stanice Pardubice hlavní nádraží, kvůli srážce vlaku společnosti RegioJet a nákladního vlaku, tak nejezdí vlaky vlastně celý den, nejspíš ani do zejtřka, až dne tam budou jezdit po jedný kolej. A kvůli tomu mají vlaky vyšší kvality a dálkové vlaky zpoždění 10 až 30 minut, po jediných případech i více. A vlaky regionální dopravy 20 až 25 minut zpoždění a náhradní autobusovou dopravu. Cituji ze webu Českých drah. A proč regionální vlaky mají méně zpoždění než ty? Jako vlaky vyšší kategorie? Průměrně mají větší zpoždění, protože že 10 a 30 40 děleno dvouma je 20, takže že ty mají, dálkový vlaky mají průměrné zpoždění 20 minut a 20 a 25 je 45 děleno dvouma je 22,5, takže regionální vlaky mají 22,5 minut zpoždění průměrně, takže mají o 2,5 minuty zpoždění víc regionální vlaky. Dámy a pánové, následuje stanice Praha hlavní nádraží. Ladies and gentlemen, we are approaching the station Praha hlavní nádraží. Se jede až do Vršovic. Ještě s tou cestou zpátky, takže když říkáš, že nevíš, takže to se chtěl jenom vymlouvat, abys mi nemusel dávat těch 30 korun. Ne, to není, ale tak jako,
asi pojedem zpátky, ale jako nevím, jestli zrovna na video, nebo ještě čím, jestli první nebo druhou třídou, to ještě nevím. Jaký to si jedna, růz, dva a... Jo, to bychom mohli, no. A klidně i třeba na moje video, nebo tak, a nebo na klidně bez videa, klidně třeba někam jinam. Hmm. Nějaký Holešky, Smíchov, Vršovice. Na Smíchov asi spíš ne. Abych jel buď do Holešovic, na no, asi jako Vysočany Liber, nebo něco. Jo, tak. A tak co jede do Vysočany? Čakovice. A tak tam jede co? Tak tam, tam jedou maximálně ty osobáky, anebo Arifka. Jo. My jsme mohli možná rychlíkem od Arifky. No, ten už ujel. Jede ve 23 vždycky. Ale zase jsem... Vždycky je pracovní den. No. No tak za hodinu jede... No, za hodinu. Jede spěšně. No. 16.30, no, tak to bychom stihli jenom ty Vysočany asi. Jo. No, ty bys stihli, já bych klidně stihl Mladou Boleslav. No, no, no. Nevatovice bych klidně stihl. Já ti nebudu ukazovat, protože jsme v tunelu, tak tam možná byl vidět můj odraz, takže ne. A chtěl bych vám ukázat, že jsem si pořídil takhle nový hodinky. Který 250 Kč. S dopravou. Mě i naší mámy, mi je to, je to něco z Číny levnýho. Jo, já je zapnu takhle a dal jsem si takhle na tapetu nějaký prostě parní lokomotivu, asi to nebylo moc vidět. Ale prostě nejspíš spíš jsme se domluvili, že půjdeme někam na zámky, jak jede 236, vyfotit nějaký lepší obrázek. Jenom kvůli jednomu prostě. Jo, kvůli jedný fotce tady prostě. A natočíme u toho video, takže. Tak já tam možná pojedu sám, protože nevím, jestli by nebylo lepší tam je třeba při západu slunce, jestli by to nebylo pěkné. Tak v zimě. Čekat rok na to, že jo. Já bych to spíš udělal do půlka. Vlastně ho minulou, že vlastně půlka roku teďka. Jo. Fakt jako. To bych chtěl říct, že před chvilkou jsme lidi viděli pět minut před naším materiálem Slovača, které mělo hoši, děkujem. Takže to určené interpater na tomhle nástupu, že tady nikdy nejezdí. Asi taky kvůli té mimořádnosti. Ale to tak jsme viděli, hele, to je možná na tom vagóně, že jsme viděli vlak, že jsme viděli lokomotivu, hoši, děkujem. To je ten railjet. Jo, ale viděli jsme, počkej, no tam ten vlak byl, stojí teďka půl hodiny brzo vlastně. Ono je půl čtvrtý, ono jde až ve 4. To teda se začíná. A ten náš jede v pakete. Jdem? A tak jsme viděli, kdo mě lokomotivu hoši děkuje. Ale ono se to dá otevřít. Zdíš to. Takže jak jste viděli, takže prostě... Co? No. Takhle kuchov dálkou. Ale to... Takže no. Vidíte, spožděním 55 okay, minut. Já teď mluvím. No. Takže bych chtěl jménem národního dopravce České dráhy a jménem naše, na, mého a Prahy kanálu. Děkujem. No, pěkně. Já ti to uznám, ale řekl jsi to moc. Hoši, děkuji!
Tak křič tady. Aby se všichni na nás vypočili. Takhle myslím. Musíš dělat tak, aby se na nás všichni. Aby se na nás, nás celý nádraží otočilo, jo? Takhle se to dělá. Ale jo. Tak já bych jel tam, že třeba jednou ten a pak někdy a pak já bych tam jel někdy sám. Na svoje video. No, ne na svoje, ale abych udělal svoji fotku a vidíme, co bude lepší. Vidíme. Že vlastně, a je škoda, že bych tam, že když bych tam jel v tom zápase, bych tam jel sám. Spíš nechci. No jasně. Proč nechci? Tak proto v pejpeku díl než do pěti. No do šesti, ale dobře. A, jasně. A občas jsem i do sedmi, takže si nemůžeš stěžovat. To no, za občas, první. No občas, když lžeš. Ne. Takže jo. A takže pojedem se? Můžem. Šáškovi. Uvidíme, takže jdem si koupit asi jízdenky na internetu a uvidíme se za chvíli. Asi jo. Takže zatím na svůj den. Jo. Jak to? Do jakých velenic? Tady druhá tabule nahoře. Úplně nahoře, druhá tabule. České velenice. Spoj zrušen. Jo, aha. Tak asi nevím, kvůli tomu, že tam je mimořádnost. I když ne do velenice. Asi kvůli tomu, že oni nemají... Jo, jako, tak se nám... nevotáčí, protože ona je porucha to tak kratší vedení. Se bokám na Vltavou zámostí České Budějovice. Sice to není na trase toho boku, ale asi ty vlaky tam jsou nějak prostě dotkne i těhle vlaků. Takže to zatím se rozloučíme a uvidíme se, až si koupíme jízdenky. Naschledanou. Takže jo, už se zase vidíme a je tady se mnou zase můj brácha, který byl právě od dveří. A jedeme vlakem S3 Všetat, ale nejedeme až do Všetat, ale jedeme do Čakovic. Jo, jedem. Takže jo. No, ne Rakovice, chceš jít? Ne. Ne, to tak. Já zatím jednou jel z Rakovic. Jo. Ještě s Patrikem. Ne. Nějakej domostravky. Tady. A domrzy prej. Když je to jasný. Ale trošku. Jo, taky jsem si všiml. Jo, hezký výhled na Prahu. Tamhle se posunuje. Tady je první třída. Tak jo. Já se teď zase pracuji.
no, a ono právě, já jsem odešla, protože jako, já jsem, ty to chtěl, že odcházet jenom, že ty jsi byl vykloněný z toho okna pořád. A ty řekni. No, na toho Berlinela, na toho Berlinela jsem se zatáhla, aby mě nesla. No, že můj bráta má takový sklon, že pořád se vykloní. Když se pořád vykloní z okna, ale no, tak vidíme, čemu to bude. Tady jsme takhle na krajcárku, jak tramvaje přejíždí tu ty kolejiště, tak to je tady. Kdyby vás to zajímalo, kam to kolejiště vede, tak hodně mnoha směr. Je to prostě, je to výjezd do tunelu z Hlavního nádraží na severní čas, takže jo, prostě nevím, co k tomu říct. Tady je takhle, odjíždíme a tady jsme na Palmovce. No, na Palmovce říkám. Tady vede na, ta kolej, co se odbyla, byla na Holešovice, ale my prostě jedem takhle, no. Jestli si pamatujete, tak se spojíme s kolej z Masaryče, tak tam někde jsem natočil to video o požáru, takže můžete sem na to video kouknout. Počkej, natočte, abych mohl zamávat své. Ne, jakože, ty budeš to točit fakta, já budu nějak si s tím zamávat. Jo. No, dobře, jsme ve Vysočanech, tak se to nějak, tak to jsme ne to. Bylo to vám vidět? Jo. Tak to bylo asi nikde jinde, tak se to nestalo. Případně můžeme vystoupit ještě v Kbelech, takže přinejme. Nebo v Satalici. Právě. Takže je dobrý, že tady je ta nová teda stanice Vysočany. Já teda celou tu jízdu teda točit nebudu. Ale už jedeme. Ale tam jedeme na Masaryčku. A jasně. To bylo víc než těch 40 minut snad, takže. Nejdelší. Samozřejmě. Takže asi. Tady ty sektory mám rád, že jsou ty. Mm-hmm. Já víš, že taky zajít v sobotu, tak bude nějak zahájení prvně v těch parkách na Pardubice centrum. Aha. Že tam budou jezdit historický vlaky. A v jakém okruhu? Jaký okruh? Jako, kde očkačkem budou jezdit ty vlaky? Dva vlaky. Odjedou tam 4 vlaky. 2 pojedou do Hradce Králové. No. Jeden vlak na Pardubice Rosice nad Labem a jeden vlak na Slatina.
zlatím. Jestli nějaký... nějaká doprava nebude do Prahy. Bohužel ne. Takže tady je vlastně silnice na prosek, no. Já bych si tím chtěl projet jako okruh. Praha, Pardubice, Hradec, Praha. A úplně nevím, jestli tím moc. Jinak zkusím, že bych chtěl tím historickým vlakem ve tři si Pardubic. Hele jo, super se ty už. Tak, Davide. Kolik teda pojedeš z Prahy? To já nevím, já jsem se nedíval. Takže jsme se tady rozjeli, tak já to asi zatím stopnu, takže se uvidíme. Máme jich odhad nějak jednu asi bych jel. Jo. A potom se uvidíme zase před Rajskou zahradou, takže se mějte. A uvidíme se zase za chvíli, takže nashledanou. Jo, jsme v Satanicích, Rajskou zahradu jsme bohužel podopásli, že jsme tady potkali známýho průvodčího, ani jsme to netušili, že tady bude, takže jo, asi tak, no. Jo, Satanický nádraží. Když jsme asi 10 minut čekali, když jsme křižovali... Arivo. Jo, a vím. Ale ne s tebou. Se mnou. No. Jak jsme jeli tím KŽCčkem? Kdy jsme jeli? Jsme z Masaryčky KŽCčkem. Na Čakovice. Ne, jako chtěli jsme jít na Čakovice a potom jsme jeli na Kbely. Jo, tam jenom, že jsme tady křižovali Arivu. Já vím, že my jsme křižovali Arivu na tom dní železnice regionálním. Aha. No, říká si, bude zase. Se podívej, jestli tady je někde na grad třeba. Tak to bych zase musel to stopovat. Já moc grapec stejně nemusím, já radši už tu mám pupit. Jo. No mi přijde přehlednější, že se tam snáš vyhledáš tu linku. Takže máme být za 4 minuty v Čakovici, podle jízdního řádu. Jak to? Nevím, já se ještě kouknu, takže se asi... Jo, jsme se koukali ještě na IDOS, takže tady se křižuje s českýma drahama. No. A jeden. Jak v Libni jsme tam vyhodili skoro toho průvodčí, jo? To byl průvodčí. Co? V té Libni, jak jsme tam měli tu místenku. Jo. Já vím. Z toho tam všimu.
Tak to asi stopneme a mějte se zase za chvíli. Takže jo, dobrý den, takže už tady jsme přijeli, tady je S34. A jo, čeká tady S34 naše na rychlík, protože se s ním křižuje. Ale už se dává. Jo, že máme jít pryč, takže jdeme pryč. No, tam průvodčí to ukazoval. Takže on už mi mává, jsem myslela, že dává jako, že jako, že chce jet, jako, protože tam ukazoval. Ale kdyby jako fakt jako mi mával a měl tam tu zelenou a on by to ten strojvedoucí pochopil, že prostě, že jako jeď a on by jel a průvodčí mu by třeba ujel, takže to bylo fakt. Pič a kážet C, to je vtipný. Tak já takže. A na jedničky nic nejde, takže on před prvním nástupištěm je takový ten průvodčí, jak jsme ho, víš co. Já byl naštvaný, jak jsme jeli tou té jedničkou tam a zpátky. Já jsem s ním jel tou S34 jedno. Jo. Asi minulý rok jsem jel tou S34, někdy v červnu si myslím, že prostě někam jela škola na zájezd, já jsem nejel a jako tak jsem si udělal takový, tak jsem si udělal jako výletový nějaký týden a hele, už jede. Jo. I to má jít až za šatku. A proč má spožení teda 5 minut? Protože ho bude předjíždět. A nebo. Koukej, jak úplně takhle bliká ten rychlík osoba, rychlík osoba. Jo. No. A je tam a zpátky třeba. Co? I když na to už lidi, když jsme tam toho půnočího ještě nasrali a jeli tam a zpátky, tam a zpátky. Trochu, co u mě? Na koleje mám. Je tady vůbec ta ta signál tady je, ale jestli tu je ta pokladna. Co? Je tady pokladna? Asi jo. Jen tak. Pojď sem. Nevyjde. Protože ta ani, že jo, chce jít. Ta ani chce jít, že jo, do toho, tak aby si koupila. Takže. No, ale tak jako, a jestli to bude mít přidáčko, nebo ne. Tak hele. Ne, nemá. Nemá. Od 1. září 21. Jo. Nejbližší pokladné ve Vysočanech a v Neratovicích. Jo. Tak je to dobrý. Hele, Arriva, ty se setkávají tady tři čeští dopravci. Jo, setkání. Já to vyfotím. Jo, fotím. Hodněkrát fotím. To bylo vidět. Ještě takhle fotím. To si možná dám na profilovku na hodinky. A aspoň částečně si to dám jako třeba na jeden den nebo tak. Tak. To nevadí. Tak a teď zamáváme. Takže jeden dopravce už odjel. Taky nemůže nikam jít, protože on vlastně v tom věci je jiný. Takže Arriva taky odjíždí, za chvíli odjíždí to kávě. Jo. A teď už tu zbývá jen KŽCčko. Tak jo, a jdem asi.
tak jdem. Ale víš, co mám za ponětí? Ty to KZCčko má právě depo tady v Čakovicích. A ryba v Hostivaři. Kam jdeš, Davide? Jo. Takže právě... Žádži mi do toho, že jsem ti prav. Jo, tak jdem. Ale to? No. Ono to tam má někde, to je taká řecečka, to je co? Jo. Takže jo? Tak jdem. Tak abysme něco stihli pořádného dostat. A ryba už to pořádný, bude pět, takže maximálně si jeden dojít domů. No já vím. Když právě se tam chci dostat. Do těch pěti. Protože nerad moc cestuju potom. Ale spíš do těch od pěti do šesti jsem už radši třeba doma nebo někde. Točím prostě. A to od šesti potom? Od šesti potom. Tak to, když je nouza, tak třeba, že jo, potom někam jedem a když jako to, tak jsem že jo, doma, jsme doma. Dobrá nouza. Že třeba to někdy, takže většinou jednou za čtyři pátky je nouze, každý čtvrtý pátek. Čtvrtý nebo pátý. No, tak to je nouze vždycky. A jo. Dobrá nouza. To nějak, že to nejde. Takže právě a ryba to jsem to nejde, a právě no, jsem mám odtypovaný, že České dráhy mají žijou Vršovice a ryba má Hostivař. Malešice. Já mám takový ponětí, že Hostivař, protože já víš, podle čeho se to řídí. Já jsem to vymyslel kvůli tomu, že on tam jako začínají ty jejich nějaký linky, že prostě rychlíkový linky Českých drah začínají prostě víš kde? Ve Vršovicích. Potom 58 autobus. Potom, že jo, KŽCčko začíná v Čakovicích. A víš co? A ryba začíná v Hostivaři. No, jedna linka. No. Tak tady taky začíná od KŽCčka jedna linka. No vlastně dvě, ale... Tak ta je jednička. Ale takže o to nepočítá. A ta KŽCčka nemá tolik linka. To je jasný důkaz, že je to Dovolská stanice. Pak byl u Českých drah jasný důkaz, že tam jsem byl v tom. No. A u Arivy není důkaz, že tam byl Český drah. A u Arivy důkaz. Takže asi ukončíme. No. Protože Arriva ta jede. Arriva jede. Arriva jede. Jede R24, je R21, R26, R14 a tohle z R22 a nic z toho nejede na Hostivař. Jo, takže si ukončíme video, takže se s vámi loučí. Jo, můžete se kouknout na naše sociální sítě, koupit si členství nebo Hero Hero. A takže se s vámi loučí Praha 55, nashledanou.